Policejní kampaň Zastav jízdu smrti naplno běží už téměř měsíc. Ve vysílání Jihočeská televize mohli diváci shlédnout v minulých týdnech první tři díly pořadu, který má za úkol upozornit řidiče na fakt, že auto je zbraň, která rozhodně nepatří do rukou nezodpovědných lidí. Od začátku letošního roku k 8. květnu zemřelo na jihočeských silnicích při dopravních nehodách 24 lidí. To znamená, že počet mrtvých za prvních 5 měsíců letošního roku dosahuje už teď téměř poloviny celkového počtu zahynulých za celý loňský rok. Velmi smutné je, že statistika těchto černých čísel stále narůstá. K dnešnímu dní máme 31 dopravních nehod, při kterých zahynuli lidé. Poslední tragická dopravní nehoda se stala o tomto víkendu na Jindřichohradecku. Řidič silného motocyklu se za kruhovým objezdem v Třeboni střetl s dalším motocyklem, který jel před ním. 28letá spolujezdkyně řidiče, který nehodu způsobil, zahynula na místě. O dva dny později v nemocnici zemřel i samotný řidič. Zhruba o týden dříve zasahovali policisté u další tragédie. Tentokrát si nehoda na silnici u Borovan na Českobudějovicku vyžádala život teprve 14letého chlapce. 14letý cyklista pravděpodobně nedal přednost na pohlavní silnici jedoucímu Renaultu, následně došlo ke střetu a mladý cyklista při nehodě zahynul. Situace na jihočeských silnicích vzhledem k uplynulým událostem vypadá zkrátka tak, jako by si řidiči z cizího neštěstí vůbec nic nedělali. Jako by se stále domnívali, že to, co se na našich silnicích děje, se týká jen některých z nás. Jen málo kdo si zřejmě před jízdou uvědomuje, že příště to může být právě on, kdo se ocitne ve špatný čas na špatném místě. O popis vlastních zkušeností z dopravních nehod jsme proto v dnešním díle požádali ty, kteří se s tragédiemi na silnicích setkávají dnes a denně tváří v tvář. Radka Krigarová pracuje u zdravotnické záchranné služby už 19 let. Za tuto dobu byla svědkem celé řady událostí, při kterých umírali lidé. Dopravní nehody nejsou výjimkou a jak ze zkušenosti sama říká, nejsmutnější u nich je fakt, že mnohdy si šanci na přežití lidé sami berou tím, že zbytečně riskují. Ve chvíli, kdy tam ta šance je, kdy ten člověk není mrtvý, jak vy říkáte, tak se pro nás rozjíždí vlastně postupy pracovní, které máme nacvičené, zaběhlé. Využíváme, jak jsem říkala, už všechnu techniku a snažíme se tomu člověku podat co nejlepší péči. Mnohdy se však stane, že ten člověk zemře v sanitce a potom pro nás nekončí ten výjezd tím, že toho člověka naložíme, odvezeme, ale musíme samozřejmě při úmrtí v sanitce se postarat o to tělo, předat ho v nemocnici na patologii, sepsat všechny věci z té pozůstalosti a tu potom předat příbuzným, což je velmi psychicky zatěžující. Záchranáři bývají spolu s hasiči a policisty na místě nehody jako první. I oni jsou ale jen lidé a i přesto, že se při zásahu chovají naprosto profesionálně, hrůzostrašné pohledy na raněné lidi a rozbitá auta se jim pochopitelně dostávají pod kůži. Mnohdy v očích veřejnosti jsme super lidi, což není pravdou. My máme taky své emoce a svoje rodiny a každá ta dopravní nehoda, každá tato událost, kde je zraněn člověk nebo kde trpí, tak ve vás zanechá samozřejmě nepříjemný zážitek. A to jsem řekla ještě velmi, velmi slabě. Jak se my s tím vyrovnáváme? Takže v první řadě, pokud se vrátíte z toho výjezdu, který byl problematický, kde se zasahovalo, tak jak jsme o tom mluvili, třeba ta dopravní nehoda s úmrtím, tak potom nám je asi tou nejbližší podporou promluvit si o tom výjezdu v kruhu kolegů, kteří vlastně to s vámi rozeberou a jak máme všichni podobné zážitky, tak se o tu starost podělíme.
Neméně náročnou práci mají při vážných dopravních nehodách i hasiči. Ti se většinou na místo nehody dostanou současně se záchranáři. V troskách havarovaných aut totiž často bývají uvězněni lidé. Podle Radka Suchana, který pracuje u jihočeských hasičů už více než 25 let, jsou hasiči mnohdy těmi, kdo přichází do kontaktu se zraněnými jako první. Dostáváme se k němu pomocí speciálních vyprošťovacích zařízení, takzvaných nůžek, případně rozpínacího zařízení. Jsou na to nacvičené, mnohokrát vyzkoušené postupy, které vlastně uplatňujeme dle typu auta, dle vlastně zdeformování vozidla. Ještě se snažíme, pokud je ta možnost, dostat se třeba do vozu zezadu, aby aspoň jeden hasič se do vozu dostal, zkusil prvotní resuscitaci, pokud člověk komunikuje, tak s ním navázat kontakt a komunikovat. Nejhorší je u nehody ticho, protože dokud lidi křičí, tak víte, že mají šanci, víte, že je to bolí samozřejmě, ale mají šanci přežít, když je tam ticho, tak už víte, že je něco špatně. Vyproštěním zraněných lidí z vozů přitom práce hasičů na místě rozhodně nekončí. Po vyproštění osob dochází následně k odpojování akubaterie, pokud už není odpojená vlivem dopravní nehody, zajištění místa nehody, pomáháme policii řídit do dopravu leckdy, protože samozřejmě ve 3 odpoledne v Budějcích umíte si představit sama. Takže tohle je naše následná činnost. Teprve po dohodě s policií ukončujeme náš zásah a vracíme se zpět na základnu. Od začátku letošního roku policisté na jihu Čech vyjížděli zhruba k 15 nehodám, které si dohromady vyžádaly téměř 60 těžkých zranění. 31 z nich skončilo tragicky. Michal Chmela je u jihočeské dopravní policie letos 7. rokem. Úkolem dopravních policistů je kromě vyšetřování příčin dopravních nehod a určení jejich viníků také vyrozumívání pozůstalých, kteří u dané nehody přišli o člena rodiny. V tu chvíli se policista v podstatě nedobrovolně stává poslem špatných zpráv. Když je ta lepší varianta, tak se to dozvídají vlastně od policie, kdy buď my z místa informujeme jinou hlídku dopravní policie nebo hlídku obvodní, kam spadá vlastně bydliště rodiny toho zemřelého člověka. Ta hlídka jede na místo a provádí vyrozumění rodiny. Řekne jim zhruba ve zkrátkosti, co kde se stalo, že syn přitom zemřel, že ho popřípadě převezli do nemocnice, tam zemřel nebo zemřel cestou, nebo poté, že zemřel na místě. Pro policistu je to jednání prostě s člověkem, kterýmu jdeme oznámit, že mu někdo blízký zemřel. Vždycky ty reakce těch lidí jsou prostě už špatné, když třeba vidí někoho v té bílé košili, jak mu přijde k baráku a zvoní mu na zvonek, ptá se, jestli je to ten a ten člověk, a poté už většinou ty lidi je vidět v těch jejich očích prostě strach, co se stalo, komu se co stalo a podobně. Varování dobrých rad i výhružných obrázků toho, jak dopadají ti, kteří na silnicích zbytečně riskují, vidíme dnes a denně na televizních obrazovkách, v novinách i na internetu víc než dost. Je na každém z nás, do jaké míry si z toho vezmeme ponaučení a nakolik hodláme hazardovat s vlastními životy. Začněme sami od sebe a pokusme se společně zastavit jízdu smrti.